Anglu jsem již 16 let a díky neustálým inovacím a novým technologiím se stále vzdělávám. Mozek ani ruce nezakrmí. Člověk tak i v práci dobije baterky. Nastoupila, bála jsem se, že nebudu práci zvládat, ale díky skvělým kolegům, kteří mě zaučili, to nebyl problém. Dnes tu máme školicí centrum, kde se kolegové novým zaměstnancům intenzivně věnují. Práci tady mám ráda. Víte proč? Není tady běžná pásová výroba. Montáž není stereotypní, protože každý produkt je trochu jiný. Během práce stíhám v klidu vypít kafe a pokecat si.